Já vás zdravím u mého třetího připravovaného videa, kde budeme rozebírat, jak se odrazit ode dna. Tady vzadu můžete vidět panáčka, který je smutný, má nepříjemné pocity, drží se za hlavu a určitě mu není příjemně. Myslím si, že v takovéhle situaci se nachází člověk, který je na dně. Sama jsem si během života prošla určitými dny a jedno to dno bylo takové hodně hluboké. Ale dokázala jsem se od toho odrazit a ráda bych vás naučila, jak se od toho dna můžete odrazit i vy. A nebo někdo blízký, koho znáte. Co to vůbec to dno je? Je to vlastně nějaká nepřízeň, nějaké špatné období, kdy si člověk myslí, že je na všechno sám, kdy se cítíme opravdu špatně a nevidíme vlastně v životě zrovna žádné dobré vyhlídky. Tady na to dno se člověk může dostat nějakým životním stylem, který není v souladu s ním. A právě proto to dno vzniká. Proč se nám to tady děje? Děje se nám to z toho důvodu, abychom si uvědomili, že takhle už dál žít nemáme, nesmíme, že takhle už dál ten život žít nemáme. Takže by to vlastně chtělo nějakou změnu. Proto se to dno vlastně stane. Ta nepřízeň, to období, který nám není tak příjemný. Ve výsledku je to nějaký ukazatel, který nám říká, tak takhle už ne. Já jsem si připravila 5 bodů, které vám mohou pomoci k tomu odrazu a věřím, že vám pomohou. První bod je uvědomění a změna. Pokud se někdo nachází v takovéhle situaci, nebo jste to vy sami, je důležité si to uvědomit. Je důležité si uvědomit, že se nacházíte v situaci, která není příznivá a že takhle to dál už nejde. Kdybyste to takhle vedli dál, bylo by to jenom horší. Ničemu nepomůžete a sobě už vůbec ne. Proto je důležité si uvědomit, že chcete něco lepšího a začít s nějakou změnou. Ta změna nemusí být těžká, nemusíte se jí bát. Změny můžou být i docela snadné. Je důležité tu změnu chtít, to je to nejdůležitější. Jako další bod tady máme podporu. Pokud si člověk uvědomí, že je v nějaké nepřízni, zatouží po změně, je dobré vyhledat si někoho, kdo nám s tou změnou pomůže. Protože sami se v tom můžeme třeba plácat, anebo se nemusíme odrazit z toho dna tak, jak bychom chtěli. Určitě ve vaší blízkosti je někdo, kdo vás má rád, komu na vás záleží, někdo z rodiny, z přátel, nebo to může být někdo úplně cizí. Je důležitý si najít nějakou podporu. Někoho, kdo vám bude oporou, někoho, kdo vám pomůže se od toho dna odrazit. Věřím tomu, že se někdo najde. A kdyby se někdo nenašel, tak můžete kontaktovat klidně mě, já vám ráda pomohu. Jako další bod tady mám tady a teď, což je vlastně žití v přítomnosti. Pokud jsme v nějaké té nepřízni a uvědomíme si, že chceme změnu, najdeme si někoho k sobě, kdo nám pomůže, je důležité si uvědomit i další bod, což je vlastně, že je nyní život v přítomnosti. To už se souvisí s tím, že už se nezaměřujeme na minulost, na to, co bylo. To necháváme jít a to je velmi důležitý krok tady to. Hodně lidí stále žije v minulosti, myslí na to, co se stalo a furt s tím prostě žije. A tohle je velký krok k tomu, abychom se od toho dna opravdu odrazili. To, co bylo, tak bylo. To nezměníte. Nejde to zatím změnit fyzicky. Takže to nechte jít, nechte to jít. Už se k tomu nevracejte, co bylo, to bylo. A nyní žijte přítomností a těšte se z budoucnosti třeba. Ale žijte tou přítomností. Teď je teď a teďka chcete, aby vám bylo dobře. Minulost nechte být a žijte přítomností. Tohle je důležité si uvědomit. Opravdu. Další bod je tady, co chci. Proto vy, když tedy necháte tu minulost být, žijete přítomností, tak je dobré se zaměřit na něco, co byste ve svém životě chtěli. A toho se držet jako takového bodu, jako takového malého cíle nebo většího cíle, který vás vlastně potáhne vpřed, který vlastně vám bude určovat směr a cestu a vy tak nebudete moc sklouznout opět dolů.
Takže si určete, co chcete. Najděte si nějaký záměr, něco, co vás baví, něco, co vás naplňuje. A pokud zrovna teď nevíte, co to je, věřte, že něco takového najdete. Určitě jo, každý to máme. Každý má něco, co mu dělá radost. Ať je to aktivita nebo cokoliv, určitě se najde něco, co vy prostě si můžete dát jako nějaký menší cíl a zatím si jít. A to je pro vás důležitým krokem, abyste si určili nějaký svůj záměr a zatím teďka šli. I kdyby to mělo být, každý den budu běhat 1 minutu. Jo, to jsem přehnala, ale například. Nebo každý den půjdu ven na procházku a budu vnímat energii z přírody. Nebo každý den si budu 1 hodinu malovat a dostanu tak ze sebe všechny pocity. Je to opravdu na vás. Může to být nějaký sport, může to být jiná aktivita, může to být posezení s přáteli. Je to opravdu, opravdu jen na vás. Důležitý je, abyste si ten záměr našli a dali si ho jako jasný cíl a zatím šli. A poslední bod tady mám. Vytrvat a žít. Vytrvat to myslím především v tom záměru. Nevzdávejte se. Může to být těžký, ne každý den je tak příznivý, jak bychom chtěli. Ne každý den je tak happy, jak bychom si přáli. Ale důležitý je vytrvat a nevzdávat se. A tohle určitě jde. Pokud jsou krátké chvíle, kdy nám není hej, tak si odpočiňte. Můžete si odpočinout, máte na to plný právo. Ale zase nespadněte tam dolů. Takže vytrvejte ve svém cíli. A žijte. Žijte s lehkostí. Nemusíte se přemlouvat a vyloženě nutit k něčemu. Někdy je důležitý nechat život jenom proudit. A v tom proudu určitě si uvědomíte, že je všechno tak nějak krásný. Když jdete s proudem, tak je všechno v pořádku. A ve vašem životě může být všechno v pořádku. Vím to já, sama jsem si prošla nějakým tady tím dnem, takovýmhle bodem. Take it easy. Žijte život s lehkostí. Zkuste se zamyslet nad tím, co byste rádi změnili ve svém životě. A odražte se od toho dna, který vás možná teďka stahuje. A nebo jestli znáte někoho ve vaší blízkosti, komu se něco takového děje, můžete ho odkázat tady na video. Nebo můžete pomoci díky bodům, který jsem zmiňovala právě ve videu. Já vám děkuju za pozornost. Doufám, že jsem vám alespoň trošku pomohla. A pokud máte zájem o nějaké téma dalšího videa, můžete mi napsat. Já ráda nějaké takové další video udělám. Teďka to nechám momentálně otevřené. Přeju vám mnoho štěstí na vaší cestě. A věřím, že pokud zažíváte nějakou nepřízeň, že se z ní určitě dostanete. Mějte se krásně a hezký den.